Také pěkně na západ slunce, pak na východ, pod Čerákem budeme spát, prostě tam dáme spacáky jenom, karimatky tady máme, tady takhle karimatky, všechno, na lehko jdeme. V baťohu máme jenom powerbanky a GoPro, protože je tak velký. A ještě celý stan, teda ne stane, celou boudu, celý barák. Tak my jdeme hoši, dáme update, až budeme trochu výš. Takže teďka tady jdeme také po krásné cestě na louce a tam půjdeme do lesa. Teďka vyjdeme na Štěpánku, na vrchol Štěpánky, na Bílou skálu pak. Jo hoši, samozřejmě. Kde je lentilka? Lentilka, normálně vidíš to, normálně jsme našli lentilku. Co si myslíš o mimozemšťanech? Jaká to máš názor? Já si hele myslím, že mimozemšťani existují a že jsou tady všude mezi náma. Takovýhle výhled, to je fakt hezký tady. Pak uděláme sérii, jak budeme stavět pární turbínu z kamen a já nevím jak do toho, Dave ví, že jo, víš. A pak uděláme větrnou turbínu, pak uděláme jadernou elektrárnu, pak vyrobíme z rukavice bonbony, z lepidla alkohol a potom začnu jíst zlaté, žít ve zlatě. Jo. No, takže teďka jdeme tady pěkně nahoru. Po takové cestě už je docela tlačí záda z toho baťohu. Má to pár kilo. A je to tady fakt hezký, no. To by mě teda fakt jako hodně zajímalo, že chceš vzít uran. Auto jede. Doufám, že taky nejde kempovat. No, takže už tady blížíme na Bílou skálu, tady v lese. Tak tady to fakt vypadá hustě. Tenhle moment si dám na videokazetu. Na video, tady do databází si to uložím. Dobrý den. Co děláte, pane, takhle v lese, hledáte houby? Já taky, pane. Jdeme hledat houby. Hele, tady vidím hříbka. Tady ne, ježiš, jsem si nevzal brejle, to není hříbek, to je ta, no já nevím, šiška. No, tady asi kadil pejsek, že jo? Vy máte taky pejska. A kadí často, kadí jak já. Já mám proto. Tak už tady je docela příroda, no. Tady teďka před náma už jdeme do ty divočiny. Tady už fakt jsme... No, takže teď jdeme do té divočiny, tady hezký. Tak, tady to natočíme pěkně. Tady takhle. Já nevím, jestli sejdu z cesty, protože tady jsou úplně rozplynula. Vůbec nevím, kam vede teďka tady ta cesta. Jo, tady. Asi tady. Jdu správně, tak jo. Tam se fakt úplně rozplynula ta cesta. Bylo hustý. Mě zajímalo, jestli se tady dá ztratit. Dá se tady ztratit. Tyjo, tak tady je to divoký docela. Všude pavouci, pavučiny, hmyz, všechno, ještě, že mám ten repelent. Tady ta cesta fakt je taková, se splývá do toho. Tady už to je pod tou skálou vlastně. Tyjo, tady je to hezký. Tady budou borůvky. Tyjo, tak tady už jsou kamen, tady vůbec nevím, kam vede ta cesta. Asi půjdu furt rovně. Hele, borůvky! Tady tyjo, tak já si jdu najíst. Tady už jsou taky. Tak to je dobrý. Tyjo, jsem spadnul. Tady to úplně z borůvek tady na tom. To úplně ranec. No jo. Tak my si tady zase příště půjdeme najíst asi. Jsem si myslel, že dneska nebudou. Tady jich je taky hodně. Jsem si myslel, že tenhle rok nebudou. To je mraké nahoře, žlutý hub. To jo. Káš, no jo, teď musíme vylízt tady to, bude zajímavý. To už tady začíná být docela výhled. Tady jsou borůvky krásné. Tady, tak dám. Tady všude tolik borůvek. Fuj, sněd jsem pavuka. Nevadí. Proteiny, no.
jsem prošel takovým křovím. No a kde tady teda budeme spát? Ne, já jsem na našem místě. Ukáž, tak se aspoň koukám na výhled tady. Jsme na ztracení skalé, to jsme pojmenovali my takhle, tady to no. Slyšíš to, tam je někde pout nějaká. No to je na Štěpánce. Na Štěpánce dneska je padě. Takže už se zpívá, že musíme začít hledat místo. A tamhle výhled, tak na to. Tak to je fakt fantastický. Budeme teda hledat místo. Jo, jako stihli západ slunce. Budeme zatím najít to místo. Teď jsme tady možná zabloudili. Jo, tady je cesta. Dobrý, tak jsme nezabloudili, jak jsme našli cestu. Ale docela to bylo takový už trochu, no. Drastický, to právě začíná. Noc bude trochu drastická pod Čirákem. Tady v horách, kde jsou všude zvířata, tady ty věci. To bude taky něco. Já mám méně za chvíli. Už mám málo paměti na GoPro. Tak tady je fakt divočina. Jau, teď mě to řízlo. Jau. Co nevím, no. To je docela hustý. Aspoň má to zajímavý video. To jo. Tak dobrý, už jsme našli cestu, tak už mám málo paměti, tak nebudu natáčet. Jau, ty jsem se řízl. No tak tady bych fakt nešel plotně, no. Je to na zaboudění. Takže už jsme našli cestu, už jdeme na Bílou skálu a tam doufám, že bude místo na spaní. Tak my dáme. Takže už jsme došli na místo táboření. To tady také placatý pěkně, tady se vejdeme všichni tři. S takovýmhle výhledem, Bílá skála, tam se půjdeme podívat pak. Jste úplně v lese, docela daleko od lidí a nikdo tady není. Já my jsme potkali právě. Teďka jdeme pěkně jíst. Tady piškoty čokoládový, Coca-Colu, pití, houské rohlíky a salámek. Termoska s čajíčkem asi a tady nějaký tom s vodou teda termoska. Tak tady vypadá. To fakt je. Tak klid. Já si jdu pro hrudní pás. A mezi tím vám ale dám tady tour našeho kempu. Takže tady máme takové věcičky. Čipsíky, nějaký věci, repelenty, polštaře, karematky a spacáky. Tady je nějaký vchod. Tady pak se budeme spát, jako tady. Tady je vohnínek, který bohužel nebudeme dělat. Jinak tady jsou skály, tak jako nechceš spát v noci úplně. Má tak 5 metrů dolů, můj víc. A to je basically celý náš kemp. Tak uvidíme, jak přežijeme noc a jdeme na to. Já tady jdu trochu prozkoumat. Jdu na tu horu. Čekuj to. Jak tady uřízl někdo, to vypadá, jak by ty kamery někdo uříz tady. To je hezký. Tady si myslím, že se půjde dát vylíst nahoru. To asi nepůjde, no. Tak já si jenom kouknu, tady jsem. Tady ještě líp vidět. To je skála. Jo, já nechodím v žádném kraji. Jen tady a tamhle. Budu ještě trochu sem. Tady zajdu. Tak, ještě jsme takovýho trochu pekali, bacha na hlavu tady. Tady ten kámen, takový trošku, tady úplně taková svah, taková loup, to je hezký taky. Ukáž. Jak je to všechno uřízlý tady ty hory. Ty skály jak jsou uřízlý, to úplně takový. Tady je pěkný sesuv. Už se docela smívá, docela už je takový širok. Teď se mám zakop. Bák, kdyby tady někdo uřízl ten kámen.
Tak já už asi jdu nahoru. Počkej, ještě jdu sem. Jsem ještě nikdy nebyl tady. Vůbec nevím, jak to tady vypadá. Tyjo. Tak to je docela pořádný tady. Uvidíme, jak tady půjde dát sejít. Teď jsem se trochu škrábnu. Vůbec nevím. Tak, koukejte, kde jsem. Ježiš, tady je úplně skála. To má tak 10 metrů, no. Jo, tam jsem byl před chvílí. To je docela skalnatý, no. Já už se jdu vracet, už nezbývá od paměti na mobilu. Teda na GoPro. Já už jdu. No. Já jdu zase jíst. Za chvíli půjdu spát. Za 3 hodiny. Takže jsme tady zase na skalách, že jo? Jo. A jsme na skalách. Je tady krásný výhled, tam vidíme až do Prahy na Černý most. Trochu jsem změnil téma, chtěl jsem říct, že už je docela tma a asi se dojdeme pro baterku a ještě tady chvíli budeme na skalách. Dokud nebude úplná tma. Měsíc, teda slunce a tamhle měsíc. Vzal jsem takový menší světílko. Ukážu vám jednu gadgetu, co tady mám. Je to hlavní na přežívání. Můžeme? Na přežívání. Posuvné měřítko. Co to je? Posuvné měřítko. No, takže tady už je lesík. Už tady je trochu tma. Ne, už se toho moc dát asi natáčet nebude tady venku. Když tak utočím nějaký krátký klipy ze spaní a tak. A pak už když tak ráno, tak s tím zdar. Ale je ohněstroj. Počkej, už to slyším, počkej. Jo, je slyšet. Jo, je slyšet. Takže Silvestr. Já si také myslím, že bude větší zima. Silvestr bez sněhu. To je světýlko. Tam něco svítí z lesa. Tam nic není, to je jenom les. To je jenom les, tam by nic svítit nemělo. Jsou to určitě mimozemšťani. Já jsem to říkal. Tady jsou mezi náma, akorát o tom nevíme. Vždycky tady byli a jsou a budou. Akorát o tom nevíme, prostě mimozemšťani, no. Jedeme se tady vydat do lesíka. Kam se vydáme rovně? Sem? Nebo sem? Jak se vydal sem? Jsem šel nahoru. Sem? No. Tak jdem. Jo, Já bych šel tudy, já. Ty pičo, to je docela strašně. Tam je nějaký křupání. Slyšel jsi to? Slyšel jsi to? Jo. Ty pičo. Co to bylo? Jde to od našeho baráčku. Tam, viděl jsi to? Ty pičo, tam něco bylo. Tam něco bylo. No, tamhle. Padal to nějaký medvěd, ale tady medvědi nejsou. Ne, musí Jo, hoši, teďka jsme se před chvílí bavili tady o mimozemšťanech. A napište do komentářů, jestli toho někdo sleduje. Napište do komentářů, co si o to myslíte vy. Já si fakt myslím, že tady někde jsou, určitě jsou mezi náma, můžou být, to nevím jestli určitě, ale určitě tady někde jsou a byli tady dřív. Takže napište do komentářů, co si vy o to myslíte. A je noc, takže toho moc nevidíte, proto teďka moc nebudu natáčet noci, jenom když se něco bude dít, nebo když něco budu chtít říct. Takže tak, a budeme pozorovat tady všechno. Nevím co všechno, a budeme se tady bavit o nějakých věcech, mimozemšťanech třeba. Jak vypadá nic? Jak vypadá nic prostě, jo. Nic není černo, ani bílo, ani šedo. Prostě co je nic. Když nevidíš nic, vidíš černo, protože tam nevidíš, ale tam není nic. Když zavřeš oči, nevidíš nic. Tak když zavřeš oči, tak vidíš své víčka. Jo, ale vidíš je černý. A to si povídali o mimozemšťanech, asi mě tam nějaký chtěl strčit, vole. Protože jsem měl pravdu asi, no, tady pak máme les, všude je to takový hezký, no, trošku strašidelnější. Tam radši dívat nebudu. Už je někdo tady.
celé z toho cestuje. Bojíme, že sem přilákáme pozornost. Ty krás! To je světlo jak na Takže hoši, už jdeme zpátku do kempu. Já totiž docela zimou jsou unavený jak svině. No, povídali jsme se o totálních sedačkách. Jo, asi 5-4 hodiny, vole. Jak je to maké všechno jiný. Počkej, já jsem šel... Kde to vůbec je? Že nestratíme se. Já vůbec nevím, kudy to je. Tudy ne. A jo, já jsem vůbec zmatený, ne, já fakt nevím. Jo, tak tudy, hoši, já jsem úplně z toho... Jo, jsem nevím. Jo, tudy. No. Jo, takže hoši, já mám vědět už ráno. Tady musí to hrozně. Balíme karimatku, tak už mě rád počkej, nás natáče. Jo, to pak sebereme dál. Takže teďka tady vybalujeme spacáky. Tady bude mít jak míst. Tady to pak se pak přikryjeme. Tohle hrudní pás tam. Jak víš ty? Nevejdeš se. Jo, tady je tady trochu vohnutý. Tak já budu spát, počkej, jak já budu. To je jedno, tak si sem čekáte. Jo. No tak my už tady vybalujeme spacáky, jak to já no. Takže tady také spíme. Aspoň na. Tady tačka, tady Dave. Takže jdu ve spacáku. No, takhle, je to takhle tady, takový hezký, a jak ten kámen, tam jsou skály, tady jako spíme na takovém plácku. Tak se uvidíme ráno, protože už mám málo místa na GoPro, takže tak. Už to není pes. A co s tím? Dobré ráno, vám vítáme tady s Davem. A tady máme pěkně už východ slunce tamhle na východě, tam vychází slunce na východě. Takže to ono, pak tady ale máme pěkně krajinu, prostě krajinu, nevím jakou, asi krajinu. A tady máme skálu, na které jsme byli včera večer, asi 5 hodin a teď jsme zase. Spali jsme tam v divočině, v noci nás budil jelen, když štěkal. Jo, jeleni štěkají. Já jsem spal tak hodinu. Já jsem nespal vlastně vůbec. Já jsem v polospánku. Cože? No ty já taky. Ty taky, jo. Vůbec nevypadal. No, takže jsme tady a za chvilku domů. Ty jsi tady včera proseděl kámen. Tak je tady, jo. A jsi včera proseděl kámen. A já jsem ho proseděl na půlky. Já jsem ten kámen tady proseděl na půlky. Takhle jsem ho úplně proseděl. Můžeš prosedět kámen. Můžeš udělat všechno. To je fakt, kámo. To musíš mít odvahu a skill, abys mohl prosedět kámen, vole. Musí být těžký. Já už chci spát. Takže tady potom se musíš takhle slanit, ty pár metrů dolů, jo. Tak jdem. Tak ty. Můžu se stát. Aha, to šlo lehčejc. To nevadí. Jsme se trošku ztratili, že jo? A zpátky nechcem jít. Teda, no, to není možné. Že nevím, no, tady ani už nevede cesta, tohle není cesta, to je asi zvířecí, jau, to fakt není cesta. No, tak tady nevede už nic, tady nebudu procházet tou pavučinou. A teď co? Nevypadá to, že by tady někde byla velká cesta. A musí být někde před náma.
No, našli jsme ji, hele. Tak teď musíme jít třeba, no tak teď musíme jít třeba 100 metrů, no. No tak s vám ozvu, až tam budem. Takže už jsme na cestě zpátky. Tudy jsme včera přicházeli. MTM, hit him with the heat. Been below the average, still I walk tall. 96 the Ville, feeling like the hero of the hood. I never meant to be what I became. I'm a Florida boy that couldn't afford a fort. At the corner store with 5 of my homies with the Glock inside my jacket, making racket, trying to sell a sack so I can get the hatchback. Copper pull me over, that's a setback. It ain't nothing I can't bounce back from. They love my style, they love the way that I've been using my tongue. But hey, how you hate somebody putting on for your city? I got 1,000 enemies and yeah, they all wanna rip me, but even if you kill me, I would never die my way. Takže ještě my tady asi ukončíme video, tady s Davem. Jsme tady před pískovnou, jsme hrozně unavený. No, takže nebudeme mluvit, takže proto se teď na konci asi už mluvit ten druhý den. My se teď vyspíme, se edituju video. Dejte like, odběr, samozřejmě komentář. Tady je ta pískovna. Tady budeme skákat. No.